Čau, es ahoj. Absolutně netuším, co nás to napadlo, ale vydali jsme se na Sněžku a jdeme to pěšky. Je to celkem záhul, takže se nedivte, z cesty se vám rozhodně hlásit nebudu. Ale na konci, vole, já už nevím, tak tam uděláme další akci button. Vítejte u dalšího videa, jdeme na to. Říkali nám, že sem nevylezem. Podcenili nás. Jsme tady, jsme na Sněžce. Byl to teda vyšlap jako kráva. Nebylo to vůbec nic jednoduchýho, ale správný Čech by na Sněžku měl vylízt, jo, tak už jsme správní Češi. Dolů si to asi dáme lanovkou teda. A teď doufám, že tady bude nějaký kiosek, protože mám strašný hlad. Takže Sněžku máme úspěšně za sebou, nadlábli jsme se pěkně klobásky, A pokračujeme dál, pokračujeme teda samozřejmě dolů a do Říti, tam ne, pokračujeme do Rokytnice nad Jizerou, odkud je jeden z mých odběratelů, teda myslím, že jenom jeden, kdybych tam bylo víc, bylo by to samozřejmě lepší. V rámci akce Button s touhletou super batonkou vyrážíme na tuhle tu cestu. Zároveň pro vás mám takovou špatnou zprávu. Já jsem říkal, že v tomhle videu už uvidíte odhalení diáře. Bohužel jsem si ho sebou zapomněl vzít. Takže ho teď ještě neuvidíte, ale donutím vás, abyste klikli na odběr a v dalším videu, který vám díky tomu vůbec neunikne, diář uvidíte. Průšvih je, že nakonec bude diář čistě jenom, my spadnem, čistě jenom s Harry Potterem. Marvel má totiž strašně drahý autorský práva, takže vlastně by se mi to ani nevyplatilo, takže celá ta práce na tom diáři Marvel je teďko úplně vníveč přišla. No to nevadí, Harry Potter diář vypadá skvěle a dočkáte se ho v dalším videu, kde ten merch kompletně celý odhalím. Dámy a pánové, aby dnešní akce Button byla o něco záživnější, rozhodl jsem se, já teda sám bohužel, Chiquita na to nepřistoupila, že si dám bobovou dráhu a jedem. Ty vole, to je sešup, to je sešup. Ty královno! Jeho! Ty vole, to je sešup! Fučí mi na gule, protože mám jenom kraťasy. Dámy a pánové, dál to nevede. V rámci akce Button jsem právě teď dorazil do Rokytnice nad Jizerou. Bohužel ale to bude jediná akce Button, protože přeci jenom už je půl pátý a my úplně nestíháme dojet do Hradce. Čili tímto se omlouvám všem svým odběratelům, kteří jsou z Hradce Králové. Bohužel dneska už to nevyjde, nicméně i vy se dočkáte. Každopádně pojďme si to užít i tak, akce Button v Rokytnici nad Jizerou. V životě jsem tady nebyl, ale moc se mi tady líbí, to náměstíčko je fakt strašně krásný. A tady teď schovám batonku a budu doufat, že se ten můj odběratel, Matěj, objeví, že se třeba i potkáme a že si batonku odnese domů. Matěj našel batonku, Matěj ahoj. Ahoj, děkuji. Já musím jenom zmínit, že Matěj vlastně je taky skoro youtuber, že jo? Jo, natočím, spíš na TikToku jsem teď aktivní. Hezky. A na TikToku jsi taky Bart Comics? Tam jsem, vydávám tam nostalgická videa, třeba na co jste se dívali jako malý. Hezky, to je docela dobrý, kolik ti je? 14. A na co ty se koukal jako malej? Na Jen počkej zajíci a červený traktůrek. No jo. Matěj, my teďko jedeme ze Sněžky.
Ty jsi mi vůbec neřekl, že je takhle daleko. Trochu. Já jsem myslel, že je to po cestě. My teda teďko už nestihneme dojet do Hradce Králového, ale jsem strašně rád, že jsem tě mohl poznat. Já taky. Matěj mi mimochodem posílal balíček, je to asi 14 dní, že jo, co byl stream. A ještě tu pro tebe něco mám, pozor. Ježišmarja, hezky. Takovou rokytnickou specialitu. Krakonošové oplatky. Oh, děkuju. S kořicový doufám, že bude. No tak to je úplně top strop. Matěj, děkuju. Není zač? Tak, takhle si mě vážej, mý fanoušci, to je hrozně hezký. Já jsem zase hrozně rád, že jsi našel čas, že jsme se mohli potkat a jak se jinak máš? Dobře. Ať ještě něco řekneme našim divákům. Dobře, a tohle si dám asi na školní tašku. Jo. Ne? Každopádně, když bys tuhle batonku třeba vyfotil na Instagram, nebo tak udělám? Sdílel to, skvělý. Můžeš i s tou fotkou, normálně mě tam označí, já to potom hodím zase k sobě do příběhu, tak můžeš být zapojený do soutěže o ten diář, která proběhne co nejdřív. Brzo teda jako. Jo. Tak jo, Matěj, děkuju moc, měj se pěkně, ahoj. Ahoj. Rád jsem tě viděl. Ahoj. Ahoj.